Jmenuji se Jaroslav Frolík, narodil jsem se v Berouně v roce 1933 v lednu 25. Dětství pana Frolíka bylo víceméně poklidné. V nižším věku docházel na základní školu v rodném Berouně, na které spolu se svými přáteli prožil krásné roky. Bohužel však jeho dětství nebylo jen veselé. V 6 letech, neboli roku 1939, začala v Evropě druhá světová válka. Na vlastní kůži tak pocítil hrůzy, které tento konflikt přinesl i k nám do Berouna. Když jsme byli v krytu pod nemocenskou pokladnou a na takzvaném plátku, tam dopadaly bomby a předtím ještě dopadly 3 bomby na Mlýnskou horu. Jako většina mužů své generace měl povinnost jít na vojnu. Potom, co se vrátil z tohoto výcviku, začal pracovat, a to v berounské textilce Tiba. Zde se později vypracoval na jednu z přednějších pozic. Také se seznámil se svojí budoucí manželkou, se kterou nadále šťastně žil a narodila se jim také dcera Lenka. V roku 1968 ale přišel zlom. Pan Frolík zrovna přicházel do práce, když mu jedna z kolegyň vyděšeně oznámila příchod sovětských vojsk. Pane Frolík, představte si, že jsou tady, obsadili nás Rusáci. Ředitel si nevěděl rady s tím, že se musíme obrátit na okresní výbor KSČ. Jsem říkal, na co se budeme obracet? No tak budeme protestovat. Tak jsem se nabídl, že napíšu rezoluci. Nechali jsme ji rozmnožit a ve 2 hodiny, když se střídali směny, tak jsme na vrátnici to předložili, kdo by chtěl to podepsat. Podepsalo to téměř všech 12 zaměstnanců textilky. Později byl nucen podpisu souhlasu se vstupem sovětských vojsk do Československa, což odmítl. Tudíž musel ze zaměstnání odejít a živit se jinými pracemi. Toto náročné životní období mu pomáhaly překonat různé aktivity, jimž se věnoval. Volný čas jsem trávil jednak sportem, hrál jsem závodně fotbal, sokol jsem vystřídal, skauting, lehkou atletiku, odbíjenou a dále jsem se věnoval kultuře, co by ochotnický herec a dokonce i zpěvák. Naučil jsem se sám na kytaru, no a taky jsem četl. Dalším zlomovým bodem jeho života byl revoluční rok 1989. Když jsem jel autem na trénink, tak jsem potkal skupinku s praporem, takže jsem vytušil, že asi se něco děje i v Berouně. Skupina mladých lidí zapaluje svíčky, dává tam prostor, mikrofon. Třetí asi den, kdy se to konalo, jsem tam přednes dopis obrody a doplnil jsem to i o autentický berounský věci. V listopadu 1989 také spolu založil Berounské občanské fórum. A co ho k tomu vedlo? No vedlo mě k tomu omezení svobody. Jak svobody pohybu, svobody projevu, útlak těch nepohodlných osob, což jsem byl i já. Jejich děti nemohli studovat, nebo to měli obtížný. I v současnosti žije v Berouně a v listopadu loňského roku dokonce obdržel čestné občanství města Berouna. Já mám ve svém 90 letech naplánováno, že oslavím 100leté narozeniny, ale jsem si vědom toho, že člověk neví dne ani hodiny. Za takzvaného totáče se říkalo, že plánování je od toho, aby se nedodržovalo. No, tak.